Dnešní den je velmi kontroverzním dnem pro britskou justici. Proč? No, protože právě dnes dochází k masovému propuštění 1100 vězňů ve Velké Británii. Je to něco, co se avizovalo už v létě, kdy začaly být, respektive už dlouho byly přeplněná vězení a zároveň bylo potřeba začít zavírat lidi z masových protestů, jednak protipalestinských, nebo tedy propalestinských, ale zároveň hlavně to byly ty velké protesty takzvaných ošklivých pravičáků, kteří jsou proti ilegálním migrantům. Za lidé se začaly zavírat zhruba na 2,5 roku a podobně. No a je nutné vyprázdnit vězení. No tak to britská vláda nadšeně udělala a dnešním dnem je ten den D. Co je zajímavé, tak ministryně spravedlnosti počítá, že ale až polovina vězňů, a to ještě jsme na dobrých číslech, se do vězení vrátí. A to je ještě velmi optimistická, protože jak sama říká, tak podle statistik se vlastně vrací zpátky do vězení 70 až 80% lidí, kteří jsou propuštěni zpátky. Je to velký problém pro britskou justici, ona dodává, což je mimochodem pravda, a podle mě to funguje takhle i v Česku. Vím, že se dlouhodobě také lidé z justice takto stěžují, že vězení opravdu, ve vězení se opravdu lidé většinou nestávají lepšími občany, ale spíše ještě většími kriminálníky. To je pravda. A je určitě fajn, že s tím britská současná vláda něco dělá, hodlá dělat. Ovšem, trochu kontroverzní a rozmanitá prohlášení téhle vlády jsou například v tom, že oni na jednu stranu tedy říkají, že se budou snažit spíše nedávat vždy tresty vězením, že spíše budou nechávat lidi doma v takzvaném domácím vězení nebo nějaké alternativní tresty, aby nebyly zase znova přeplněné věznice. Navíc je potřeba je mít pro lidi, kteří si dovolují říct na internetu, co si doopravdy myslí. Doplňuji, že nejenom proti třeba migrantům nebo dalším věcem, které jsou dnes nepopulární nebo jakémukoli antivládnímu názoru, ale do vězení jsou často také zavíráni i například extrémní levičáci. To se v Británii vlastně moc neříká, minimálně za konzervativců byli. Jo? Ale nevím, jak to bude teď. Každopádně, takže si říkáte, no nebudou tedy postupně vězení, do nich nikdo nebude chodit. Jenomže oni zároveň dodávají, že hodlají, ministryně spravedlnosti se nechala slyšet, že ale splní to, co konzervativní vláda předešla vůbec nesplnila, a to, že vybudují další vězení a odhaduje to zhruba s nějakými asi 1400-1500 nových míst ve vězení. Takže já vlastně nevím, k čemu to spěje. Spíš to vypadá, že si naopak dočasně, než se vyřeší takzvaně krize vězeňská, že si dělají volné ruce, ale do budoucna to vůbec nevypadá, že by lidé nechodili do vězení naopak. A to ještě budou mimochodem propouštět znova, budou další vlny propouštění prý, aby se právě tahle ta krize vězeňství, než oni připraví ta nová místa ve vězení, aby se pořešila. Vítejte v Anglii. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.